další otázka, nebo spíš poznámka. Já nechápu, co je pro mě ten přínos, když přispěju. Tak, přínos je mnohý, záleží, jak se na to díváte. Buď jsou tam přímo ty odměny přispěvatelům, to znamená faktické odměny, jako jsou stojánky na voný tyčinky, svícny, stoly, portály a tak podobně. Takže tady tyhle faktické odměny, nebo potom jsou tam odměny pro stavitele, ale to už je to tam rozepsané. Nicméně něco, co tam třeba úplně rozepsané není. Co vlastně, co tím získám, když přispěju? Co se stane, když přispěju? Je to nástroj. Celé je to nástroj k tomu, aby jsme byli svobodnější, aby jsme byli soběstačnější. Protože v tuhle chvíli, a je to pořád horší a horší, tak ta možnost vlastně je, že prostě 25-letý kluk chce založit rodinu a celkem jako jediná možnost, pokud někde nepodědil nějaký majetek nebo nějaký nemovitosti, tak je vzít si hypotéku a do konce života se točit, jak šroubek. To znamená, že já chci založit rodinu, ale já se najednou nemám prostor věnovat se rodině. Že jsem pořád v práci, abych zaplatil ten barák, abych zaplatil to auto, abych zaplatil tady tohle tamto elektriku, která nám nepatří, vodu, která patří všem, ale já za ní teda platím, abych prostě takhle sponzoroval lidi, kteří nás jako naprosto psychoticky jako dál a dál vykořisťují za věci, které by měly být zdarma, jako je voda, která padá z oblohy. To jsem teďka přeskočil, ale je to právě o tom. Ano, když přispěju na tady tenhle projekt, tak přispívám na snahu o snížení frustrace ve společnosti. Protože pokud založíte rodinu a zjistíte, že vám bylo lháno, že ten život vlastně nežijete, že jenom chodíte do práce, jste rádi, když jedete, když si dokážete dovolit prostě jednou za rok dovolenou, děcko jste už posledních 8 let neviděli, protože pořád chodíte do práce a jste tam prostě furt od rána do večera. A platíte barák, ve kterým nejste. Můžete jste pořád v práci. Domů se jdete jenom vyspat. Najíst a vyspat. Takže to není život úplně, který by vedl ke spokojenosti. A když nebudeme spokojení, nebudeme žít v harmonii, protože budeme frustrovaní. Budeme si to vylívat. Na kom si naše frustrace nejčastěji vyléváme? Na tom, kdo je nám nejblíž. Takže je to o... Je to nástroj odejmutí frustrací ze společnosti. Kde to potom nakonec vede k válce? To je jako, že když bychom sledovali dostatek té cesty, dostatek těch jako malinkých mikrokroků, které vedou k válce, tak to začíná přesně tady. U frustrací, u těch jedinců, ze sebe samých, že pořád vlastně nejsou dost, pořád jako pracuju a pořád to můžu zaplatit ani jako základní bydlení a základní vlastně jako život pro rodinu. S dětskama už nejsem, prostě nemůžu si s nima pohrát. Teďka manželka už musí do práce, protože to sami prostě neutáhneme tu domácnost celou, takže manželka je v práci, já jsem v práci a děcko bouchnu někomu cizímu, aby se o něho většinu dne staral. To není systém, ve kterém je možné najít dlouhodobě radost a harmonii. Takže a tohle je nástroj, jak můžeme zpomalit. Vyskočit z toho krysího závodu. Takže pokud přispějete na ten projekt, tak vlastně přispíváte na snahu vytvořit tady tenhle systém. Tenhle pomalejší systém, harmoničtější systém. Můžu se v klidu vlastně, můžu si v klidu sednout a začít přemýšlet o tom, jak vlastně funguje třeba DPHčko. Nebo sociální pojištění. A důchodový pojištění. To je taky zvláštní. Kdyby za mnou někdo přišel, což teďka, jako, nicméně ono se to vlastně toho týká, kdyby za mnou někdo přišel a řekl, tady je smlouva, tady je důchodové pojištění, tady je smlouva, kterou musíš podepsat. A když ji nepodepíšeš, tak ti sebereme majetek, nebo tě zavřeme do klece. Dobře, no, tak já to teda podepíšu. A co v tom je? No, je to důchodové pojištění, takže pokud se dožiješ důchodu, tak budeš dostávat právě ten důchod. A kolik budu dostávat? No to my jako každý rok změníme. A to my to můžeme měnit, kolik vlastně budeš dostávat ten důchod. To je v té smlouvě napsané, že to jednostranně měníme a je to v pohodě, ty nemůžeš říct vůbec nic. Aha,
A teda, když to nepodepíšu, tak mě zavřete do klece, nebo mi seberete všechen majetek a pak mě třeba zavřete do klece. No, to, takhle to uděláme. No. Aha. A kdy teda půjdu do toho důchodu? To my taky měníme každý rok. A to my můžem. Já to, jak jsem říkal, je to naprosto jednostranná smlouva. A když ji nepodepíšeš, tak tě zavřem do klece nebo ti seberem majetek. Takže, jo, dobře, no. Kdo z vás by to podepsal? Kdo z vás? To je úplně nesmysl. A takže v tu chvíli, kdy já vlastně se nemusím trávit celý týden, celý den nebo celé dny v práci, tím, že se prostě točím v tom krysím závodě a nemám ani prostor pro to, abych začal přemýšlet o jiných věcech, jak funguje důchodové pojištění, tak najednou dostanu tady tyhle možnosti, protože jídlo si pěstuju na zahradě. No to skutečně jako zas taková, jako takový problém není, když tam prostě zasejete semínko a dáte tomu pokoj, tak ono to vyroste. A většinu času lidi jsou pořád nějak jako fascinovaní, že musí všechno kontrolovat, ale když to necháte růst, tak ono to prostě vyroste. Sem tam jako střihněte pár slimáků a je to hotový. A jo, mám zahradu. Takže nicméně, když zpomalím, uklidním se, sednu si, tak můžu začít přemýšlet třeba o tom, co to je důchodové pojištění. A to právě ti nahoře. A to oni nechtějí. Takže tohle přispěním vlastně na tady tenhle způsob života, na tady tenhle projekt, na tyhle nástroje k tomu žít podobný způsob života, a tak tím vlastně jako dáváte prostředníček všem těm lidem, kteří nás chtějí držet pod krkem. Protože nejsme soběstační. Takže proto. To je ono. To dozískáváte tím, když přispějete na tenhle projekt. Děkuju za pozornost. Snad jsem příliš nesnížil ty vibrace nálad. Okay. A není to hezká budoucnost, když se na to teďka dívám ve směru, jak je to nastavené. A ta společnost dnes. A je třeba s tím něco dělat. Tohle je moje část tím, jak s tím něco dělat.